Tedy proč činit pokání? Protože bude soud. Mnozí naši současníci odmítají Pána Boha. Právě proto, že neučinil mnohé soudy. Víte, těch mých zkušeností, které se mě vybavují, těch je mnoho, řeknu aspoň tu jednu z posledního týdne. Sloužil jsem při návštěvě nemocnice jedné staré ženě. Říká, když jsme se zaměstnávali životem v její rodině, že měla neřestného otce. Že se matka měla s ním dávno rozejít. A pak jsem se k ní obrátil a říkám, no to vás nutně zavazovalo k tomu, že jste žila čestný, čistý život. A to ne. Já jsem mu vlastně byla podobná. Tak je to s člověkem. Pánu Bohu zazlívá, že nedělá určité soudy, ale oni především, nebo my především, bychom byli hodni určitého soudu. A jestliže v té historii, která je nám všeobecně známá, včetně těch zločinů komunismu, jsme zneklidněni a jsme dokonce plní odporu hledat Pána Boha, tak si uvědomme, že i když na této zemi k soudu nedojde, bez pochyby k němu dojde na věčnosti.